tady mafiáni. No jasně, jsem tady zas. A jdeme si zareagovat. To je fakt jak se střih ze streamu. Jak A to je udělal nové. Lost Haven z Mafia definitivní edice? No jasně. Měním názor, nebudeme si to číst, mě to nechce číst. Já taky ne. Takže tady jdeme se vrhnout na mapu. Tak. Takže začínáme Central Islandem. Central, no Island, jo, to je v pohodě, nic tam jakože nic moc nevidím. Nic. Nic moc tam jakože Central Island, tam nic moc nevidím. Jsou tady... Ukáž. Jo, tady je... Koukej, tady jsou zelený tratě. Tady jsou červený tratě. Pak Pepeho restaurant. Podle mě ten byl označený. I norma na té staré No mapě. to nebylo, no to nebylo. Pak se změnil Jakože... název Hobokenu na Holbrook. A Oak Hill na Beech Hill. A jsou tady nějaké legendy? Nejsou. Takže nevíme, takže to je asi nějaký tunel. Tady ty přerušovaný. Downtown, North To je, Park. ale strašně se blbě ovládá v té mapě prostě. Lake Fear. Oakwood, jo ten. Ale tady ty, tady to je hodně krátká, to je jenom v downtownu ta tramvaj. Ale Právě. to přes Terranova Bridge bude ta tramvaj jet. Cože? Tam je nová trať přes most, ten velký. A jo? Tady Chinatown je tam označený i BIF. Jo, to je ten, Já vím, no to je ten ten. radši si zvykej. Nebo tak nějak, jak Jo, se jo, optáš, jo, kde jsou ty chlapci. jo. Pak tady je autodrom označený i no. Přehrada tady je. A neměly by tady být prej ty načítací a takový, no to by bylo hodně divný, kdyby byly. A tady je to Ale... velký jež. Westbank. A tady je Clarkův motel. Clarkův A to hotel, letiště je větší. Morello bar. Hej, Počkej, pak počkat. tady ještě Salieriho warehouse. Je Jo označený. a jo, Bože, jak to ono... je, aha, Koukej, jak vede okay. ta nadzemka. Teda nadzemka. Přeji, co to je za trať? Tady ta přerušovaná. Jo, to je vlak vlastně. Vlak, vlak, vlak. Federal Pulse. No nevím, no. Jako moc to nezměnili. Je to celkem dobrý. Tak ukaž ten Central Park. Jo, tady je to parkoviště. Lost Haven Art Gallery. Jako to, ten Salieriho bar je posunutý, no. Ukaž. A jo, no. Ale není to ještě tak hrozný. Není to jakože, není to zase tak hrozný, že něco A přesunou. furt lepší než ten gameplay. Právě. Jo, ještě North Park je změněnej. North Park než New Ark. No jo, vlastně. A downtown. Jo, tedy Downtown. ten poloostrov. Marshall Bridge. To ani nevím, jak Terranova. se jmenuje. Já znám jenom Juliano Bridge. Já taky, A pak... protože... Tak jsme zpátky. Tady jsme No. si dali, konečně našli i tu normální mapu. Už tady někde Jdeme... označený, kdo je Karlo vlastně? Karlo. Ne, tak já už se nepamatuju. Jo, Karlo je ten. Jo, Tam ten, bodyguard. jak jsme ho zbouchali. Bodyguard, ne? Že Ne, to je jo. ten takový ten cápek, co nechtěl mluvit. Už se Takový ten, nepamatuju. co. Nevím, co moje máma vždycky říkala, nebav se s cizíma lidma, takový starý dědula. Už se nepamatuju.
A tady není označený Karlo. Že by tam nebyla mise s Karlem. Ale za to je tady označený Biff, ale tady já jsem nikdy si neprohlížil ani normální mapu. Jo, a no není tam taky označený Biff. Hlavně, že tam je označený Karlo. Central A ukaž tady. Pompeii bar. Bombay bar. A v tom Central Islandu, v tom remakeu, tak tam je další cesta, takže to vytváří ten trojúhelník. A ty originální, tam to musíš prostě takhle to... Tam je prostě... Je to lepší zkratka. To bude... Takže bude to aspoň nějaká zkratka. Jo, jak vždycky jenom prostě... Nemůžeš, prostě nejdeš na červenou, protože nejdeš přes křižovatku, ale jedeš po chvíli. Právě. A přejmenovali Central Island Tunnel, teďka se jmenuje Best River Tunnel. A ta nadzemka má stejnou jízdu. To vypadá nadzemka? Vypadá, že jezdí úplně stejně. No trošku ne, protože je trošku změněná mapa. Tady by měla jet rovně? Ne. Jo, a je tady označený twisták. Není tady označený... Hele, ono ke kinu nebude... Bude dodělaná cesta už. Cože? K žlutýmu pítoji, kde vždycky děláme vaření, tak už tam bude dodělaná cesta. Jo? Stadion. Jo, to je tam ten, tam, jak jsme jezdili s neviditelným autem. Jo. Hoboken, Holbrook. Proč to přejmenovali? No, nevím, proč to přejmenovali. Možná se to dočte, že se nějaký generace se budovaly a přejmenovali. Nevím. Počkej, hotel Carlone tady taky není. Označený. Je tady. Hotel Carlone. A teďka se podíváme, no na venkov už jsme se dívali, to není moc zajímavý. Jo, to letiště je líný, no. Hotel. Něco tady ještě tak zajímavého. No, prostě to nějak změnilo všechno. Tam podle mě se nic neděje, ne? Works Quarters, tam ani není žádná mise. No je? Works Quarters? Jo, tam čekáš, jo, tam je to s nákladňákama, tam mají někde Jo. Aha, tam mají to... Doutníky. Ten přístav. Počkej, nemají ten... Ale ten vlak jezdí víc? Třeba tady ve... Jezdil. Ale nejezdil nahoru. Teďka bude víc jezdit nadzemka vlak i... Ne, nadzemka jezdí stejně celkem. Je úplně stejně. Jenom tramvaje a vlaky budou jezdit víc. Jo? Vlak se nedal nastoupit, ne? Do vlaku? No. Hej, tam nikdy skoro nejezdil vlak, ne? To bylo jenom v misi. Tam nejezdil vlak, no, jenom v té misi. A jinak tam byly jenom koleje, no. Počkej, nebo... Tam byly jenom koleje. No, teďka jestli tam byl vlak, nebo ne? A jako nikdy jsme ho nepotkali? Nepotkali. A to jsme tam chodili do té jeskyně, která vypadá jako kočka, kam se dostaneš, někam ta tajná. Takže by přidali vlak? No, to by mohli. No, bude to zajímavý snad. Snad z toho taky natočíme nějaký video. Třeba. No nevím, už k tomu asi nemáme co říct. Právě.
prostě to pozměnili a Ale je to celkem dobrý. pokud jsem to trošku jako zvědavý na to, jak ty zkratky. Ale oni teďka udělali úplně jinak tu řeku. Teďka jsem si všiml. Že je jeden velký rybník teďka, do kterého se to vlejvá a předtím se rozdvojovala ta řeka. A jedna takhle ještě úplně kam jinam. Teďka se jdeme podívat ještě třeba na nějaký video, co... Už asi nic na nic nebudeme reagovat, přečteme si tady poslední změny, že Sam a Sara se objeví ve více misích. To bude určitě dobré. Pak, že mise Coura a kněz budou spojeny. A dočkáme se dvou nastavení policie. Děkuji, Indiana, že jsem to u vás našel. No tak, to je všechno asi z tady toho videa, protože už nemáme co říct. Snad brzy budou videa už konečně z normální mafie třeba. Jo, snad A jo. to je asi všechno, tak čau čau.